Dobré poledne u počasí. Teploty už vystoupily na 13 až 17 stupňů Celsia. 18 stupňů je třeba v Dobřichovicích, ve středních Čechách, v Javorníku a nebo třeba ve Frenštátě pod Radhoštěm. Zůstává jasno, případně polojasno, objevuje se jen vysoká oblačnost, přes kterou svítí slunce a teploty mohou dále stoupat. V Karlových Varech je polojasná obloha a teploty dnes vystoupí na 19 až 23 stupňů Celsia. Dnešek bude tedy patřit k nejteplejším dnům tohoto týdne. Foukat bude mírný západní vítr a teplo bude i na horách. V 1000 metrech nad mořem by měla být maximální teplota kolem 12, na Šumavě kolem 15 stupňů. Nejvyšší odpolední teploty budou naměřeny právě kolem 15. hodiny. V noci pak bude jasno, případně polojasno. Teploty klesnou na 7 až 3 stupně Celsia. Ojediněle se mohou objevit i přízemní mrazíky. Bude totiž jasno nebo polojasno a navíc bude foukat jen slabý proměnlivý vítr, anebo bude i bezvětří. Zítra budou teploty nižší hlavně na severu a severovýchodě republiky. Bude jasno nebo polojasno, ale odpoledne se objeví i mraků více, hlavně na jihozápadě a jihu. Tady se mohou výjimečně objevit přehánky a nebo také bouřky. Teploty vystoupí na 19 až 23 stupňů Celsia, ale na severu a severovýchodě bude chladněji. Teploty mezi 14 až 18 stupni. Zítra bude foukat mírný severní až severovýchodní vítr. Bioprozítřek je jednička, nejnižší stupeň zátěže. Hodnoty UV indexu zůstávají na 5. Ozonová vrstva je ve výrazně podprůměrném stavu a tak je potřeba se před ostrým jarním sluncem, hlavně v poledních hodinách, chránit. Slunce zítra vyjde v 6 hodin a 2 minuty a zapadne 2 minuty před 20. hodinou. Tlak se nejdřív měnit nebude, postupně ale začne slabě stoupat. Teploty budou rozdílné i v sobotu a v neděli. Sever a severovýchod Česka bude chladnější než zbytek území. A to jak přes den, tak také v noci. Noci na sobotu mohou na severovýchodě klesnout teploty až k nule. Odpoledne vystoupí na 13 až 16 stupňů. Na ostatním území bude 17 až 21 stupňů Celsia. Ojedinělé přehánky anebo bouřky se opět mohou objevit na jihozápadě a jihu Česka. V neděli tady ještě může výjimečně slabě pršet, zase na jihozápadě, jinde bude jasno anebo polojasno. Na severu a severovýchodě může v noci klesnout teplota až na minus 2 stupně Celsia. Odpoledne bude mezi 11 až 13 stupni, na ostatním území 13 až 17 stupňů. V pondělí už by teploty měly být vyrovnanější. V noci slabě nad nulou, odpoledne mezi 10 až 14 stupni. A bude jasno anebo polojasno. Na severu a severovýchodě může být přechodně i oblačno. Oblačnost se k nám včera dostávala od severu, byla většinou vysoká, slunce přes ní svítilo. Dnes je ve střední Evropě většinou jasno anebo polojasno. Víc mraků zůstává nad Pyrenejským poloostrovem. V Portugalsku anebo Španělsku je oblačno, přechodně i zataženo. A na mnoha místech tady prší. Je to proto, že počasí tady ovlivňuje tlaková níže a přes Pyrenejský poloostrov postupují jednotlivé fronty. K nám se dnes dostává teplý vzduch od jihozápadu až jihu. Bude k nám proudit i zítra, ale jihozápad Česka ovlivní přibližující se teplá fronta, která bude nad Bavorskem. Proto ty ojedinělé přehánky, případně bouřky. Jinak bude ale ve střední Evropě většinou slunečné počasí a teploty mezi 14 až 25 stupni. Tolik počasí, hezké odpoledne.